počasí bylo náročné, ale bylo to pohárové utkání, ale pamatujeme si cestu z Lína minulou sezónu, takže chceme jít touhle podobnou cestou, protože do toho poháru je to nejblíž. Jak jsem se cítil, trénu s týmem od pátku, takže každý den je to lepší. Dneska jsem si konečně zahrál po 2,5 týdne, kdy jsem hrál vlastně naposled proti Opavě generálku. Důležité, že jsme to zvládli jako tým, vezeme si postup a proto jsme si sem přijeli. Říkali jsme si v kabině, že chceme dát rychlý gól, aby nám se to uklidnilo. To se nám povedlo hned ve 4. minutě, pak jsme tam měli šanci, že to mohlo být rychle 2-3-0. Nepodařilo se, ale ve druhém poločase už to tam naskákalo, takže jsme rádi, že 5-0, myslím si, že přehledem. Bavili jsme se s Plzním, že dneska hrajeme proti vlastně Zlínu, protože tam je hodně Zlíňáků, ex-Zlíňáků, co hrávali ve Zlíně druhou ligu, vlastně i Visky hrával dokonce první ligu, takže bylo to takové pikantní. A myslím si, že jak hráči Hulina, tak my jsme si to dneska opravdu užili a příjemná divácká atmosféra byla, kulisa, takže super. My jsme chtěli postoupit, protože víme, že je to prostě pohárové utkání, mistrovské utkání a jsme rádi, že jsme to zvládli. Já jsem hlavně rád, že se to už konečně ta situace nějakým způsobem vyřešila. Nemusím přemýšlet nad tím, jestli budu trénovat sám, nebo ze Zlíně, nebo s Baníkem, jsem prostě hráč Baníku a to je pro mě teď důležité. A jestli, říkám, dneska jsem hrál, takže jsem strašně spokojený za tým i za sebe. A jestli budu hrát za 3 dny nebo za týden, to teďka neřeším. Pro mě je důležité, že už trénuju s týmem a už jsem součást prostě Baníku Ostrava.